Dočas. Nejdřív zhodnoť zápas, jak jsi ho viděl z svého pohledu. No, tak vlastně první půle, co kluci nastoupili, tak vlastně Honvéd nepustil žádné šance, hráli jako koordinovaně vzadu. Nepustil vlastně do jedné šance a dali 3 góly, což je super a konečně byl lepší nálada v týmu. Vy jste přišli, řekněme, v té 60. minutě na hřiště, tam najednou padly 2 góly, samozřejmě ty jsi jako útočník, tam asi k tomu nemáš co říct, ale třeba jak jsi to viděl z jeho pohledu, co se stalo? Ne, tak vlastně s klukama, co jsme jako nastoupili, bylo asi 6 střídání vlastně, tak co jsme nastoupili, tak jsme si říkali, jako, že je to 3-0, super jakoby rozjetý zápas, tak jako musíme chtít začátek, že jo, ještě jako vlítneme a nesmíme dostat jako góla, že jo. A vlastně první 2 minuty dostaneme 2 góly, což prostě je špatně, že jo. Byli tam jako, bylo to vlastně po našich chybách, špatná rozehrávka zezadu. A vlastně hnedko jsem na 3-2 a hned jako je to daleko těžší, že jo. Tak nakonec jsme se jako chytli ve středu hřiště, začali jsme odebírat balony a dali jsme rychlého góla vlastně na 4-2. A pak už nějak jsme to dotáhli do toho vítězního konce. No, ale nakonec ty poslední minuty zrovna patřily konkrétně tobě, ty jsi trefil nejdřív tyčku a nakonec si ten gól dal, takže jak bys tohle zhodnotil? No, vlastně dostal jsem se do velké šance, že jo, na penaltě, poslal jsem brankáře na druhou stranu vlastně a dal jsem tyčku, což mě teda strašně moc mrzelo, ale na konci teda se na mě usmálo štěstí a konečně jsem toho góla dal, no, takže jsem za to strašně rád. Přece jenom jste, vypadalo to, že by to mohli jako dotáhnout ten výsledek, ale nakonec vy jste je zlomili, že jste jim přidali ještě ten 4. a 5. gól. Bylo cítit třeba na nich, že oni byli unavený, že už mleli, že jste tady docela taky jako si podali párkrát? Tak určitě, že jo, oni hráli vlastně celý zápas, my se tam lízli čerství, takže bylo by blbě, jako kdyby to nebylo znát jako z naší strany, takže vlastně myslím si, že ke konci zápasu už jsme to měli jako ve svých rukách, sice ještě jeden gól padnul, ale myslím si, že už pak jako neměli síly na to, aby s tím něco ještě udělali. Takže když nakonec ta vaše parta, která šla na to hřiště, to dohrála vítězně ten zápas, co jste si řekli po zápase? Tak asi jsme si řekli, že jako jsme rádi, že jsme to vyhráli, že jsme dotáhli do vítězního konce, protože kdyby to skončilo remízou nebo nedej bože, že bychom prohráli, tak asi trenér by nám to dal pěkně sežrat.